nahoře bez. Tak, pojď za balónem, pojď za balónem. Ty vole, 3-1, ty vole. A už se vezete zelený. Ty vole, kdo nechce prohrát, pojď, kdo nechce prohrát. Pak, Vicky, to je záchranář. Tak, bojuj. Pojď, bojovník. Kdo nás nevíce, je to zelené. To nevím teda. To potrestáme. No ne, až to bude 4-1 pro zelený, tak to jednou svíknem. To víš, co bude těm červený. Zajdu, tam bude nasledat jak svině, ale. Dobře, tak dáme to. Byl, jo? 4-1. Vicky, dopředu to hraj. Ty si furt myslíš, že jsi na trávě. Počkej, zastav. Vydechej, počkej. Říkám zastav.